Kapitola 0 až 20b, strana 16, cvičení 2. Přečteme si zadání. Prohlížej, spočítej a napiš. Prohlížím, prohlížím, prohlížím písemné odčítání. To je něco nového, takže pomalu. Příklad 7 minus 2 rovná se, lze také zapsat písemně pod sebe. 7 minus dvě pěkně do sloupečku. No a jak to budeme počítat? Zase od spoda. A u toho budeme říkat, a kolik je dvě, a kolik je sedm. A pět je sedm. Nedovedete si to představit? Pamatujete například dvě a kolik je, kolik rovná se sedm? tak tohle je to samé jako písemné odčítání, jenom je to jinak napsané. Zkusíme si to. Pět. A kolik je 9 A čtyři. Další příklad. Tady už nemáme tu kouzelnou větu a kolik je, ale my si ji budeme pamatovat. Jedna a kolik je 6? A 5 je 6. Ano, správně 6 minus 1 rovná se 5. Další příklad. 7. A kolik je 7? A 0 je 7. Další. 1. A kolik je 8? A 7 je 8. 2. A kolik je pět? A tři? Čtyři? A kolik je šest? A dvě? Už někdo pochopil písemné očítání? Ano, tak to jsem moc rád.